Co kdyby ses mohl dostat do myšlenek někoho jiného, aniž bys řekl jediné slovo? Co kdyby tvá nepřítomnost mohla vyvolat tak silné vlny, že by ten druhý začal pociťovat tíhu tvé ztráty? Tyto otázky jsou zajímavé ne proto, že slibují kontrolu nad ostatními, ale proto, že naznačují nevyužitý potenciál ve vás, který vám umožní získat zpět svou sílu, sebeúctu a vliv. Příliš často se stává, že se snažíme získat uznání. Děláme vše proto, abychom upoutali něčí pozornost a nakonec se cítíme neviditelní. Proč se to děje? Mohlo by to být proto, že jsme se v tomto procesu podcenili a vzdali se své hodnoty, aniž bychom si to uvědomili. Marcus Aurelius, stoický císař, kdysi řekl: štěstí vašeho života závisí na kvalitě vašich myšlenek. Kolik ze svého štěstí jste odevzdali myšlenkám někoho, kdo si je možná ani nezaslouží? A nejde o pomstu nebo manipulaci, jde o sebeovládání. Skutečný stoicismus učí, že kontrola začíná uvnitř, a toto video vás provede sebeovládáním, abyste změnili to, jak vás vnímají ostatní. Dnes odhalíme 11 extrémně temných, ale účinných technik, které využívají lidskou psychologii a zajistí, že na vás budou myslet 24 hodin denně, 7 dní v týdnu. Každá taktika navazuje na předchozí a zesiluje její účinek, až se vaše přítomnost stane nezapomenutelnou. Jste připraveni proměnit svou energii z pronásledování na velení? Zůstaňte se mnou, protože na konci tohoto videa budete nejen vědět, jak ovlivňovat ostatní, ale také pochopíte, jak si vynutit respekt, aniž byste o něj museli prosit. Poslední technika je nejúčinnější a vše spojuje dohromady, takže si ji nenechte ujít. Začněme tuto cestu k znovu objevení vaší síly prvním temným trikem. Omezeným přístupem. Omezený přístup. Vzácnost, která vzbuzuje touhu. Všimli jste si někdy, jak lidé cení věci, které nemohou snadno získat? Proč jsou diamanty tak ceněné? Není to jen jejich lesk, ale také jejich vzácnost. Lidé jsou naprogramováni k tomu, aby usilovali o to, co se jim jeví jako vzácné. A vaše pozornost není výjimkou. Pokud jste neustále k dispozici, vždy na zavolání, jak mohou ostatní ocenit vaši přítomnost? Neudělali jste svůj čas příliš dostupným, příliš snadným, aby ho ostatní brali jako samozřejmost? Prvním krokem k tomu, aby na vás někdo neustále myslel, je omezit jeho přístup k vám. Nejde o to, abyste se stali neviditelnými nebo hráli hry. Jde o to, abyste změnili způsob, jakým se prezentujete. Když omezíte přístup, vytvoříte auru exkluzivity, která donutí lidi vidět vás v novém světle. Začnou si všímat mezer, ticha, momentů, kdy tam nejste. A tyto prázdnoty je donutí toužit po vaší přítomnosti ještě více. Představte si to. Vždy jste okamžitě odpovídali na jejich hovory. Všeho jste nechali, abyste vyhověli jejich potřebám. Nebo jste během několika vteřin odpovídali na jejich zprávy. Jaký vzkaz tím vysíláte? Že jste vždy k dispozici, vždy čekáte a možná jste vždy příliš horliví. Ale co se stane, když se zastavíte, necháte telefon zvonit nebo odpovíte, až budete mít čas? Najednou si kladou otázku, proč nejsou k dispozici? Co se změnilo? Omezením své dostupnosti nenápadně posunete rovnováhu sil. Lidé o vás začnou přemýšlet a chybět jim. Začnou si přehrávat minulé interakce a analyzovat, co mohli udělat, aby ztratili vaši pozornost. Tato vzácnost činí každý okamžik, který s vámi stráví, významnějším. Stejně jako vzácná událost se vaše pozornost stává něčím, co si musí vychutnat, něčím, o co stojí za to usilovat. Omezení přístupu však není jen o nich, jde o vás. Stoicismus nám připomíná, že náš čas je drahocenný a měli bychom ho trávit moudře. Zeptejte se sami sebe. Věnujete svůj čas těm, kteří si ho cení, nebo ho rozhazujete těm, kteří ho berou jako samozřejmost? Když se naučíte chránit svůj čas, zjistíte, že ho i ostatní více respektují.
Nejde o manipulaci, ale o sebeúctu v akci. Neodtahujete se, abyste je potrestali. Stáhnete se, abyste upřednostnili svůj život, svůj růst a své cíle. Tím, že se soustředíte na své vlastní zájmy, přirozeně kolem sebe vytváříte pocit exkluzivity. Lidé začnou vnímat, že máte život nezávislý na nich. Život, jehož by se možná chtěli účastnit, ale nemají k němu snadný přístup. Vzpomeňte si na historické osobnosti, které přitahují pozornost i ve své nepřítomnosti. Byli vždy k dispozici? Snažili se upoutat pozornost? Ne. Jejich síla spočívala v jejich hranicích v tom smyslu, že jejich čas a energie byly příliš cenné na to, aby je plýtvali. Když přijmete tento princip, pamatujte na stoickou myšlenku, že vaši hodnotu neurčují ostatní, ale vaše vlastní vnímání sebe sama. Když omezíte přístup, posílíte tuto hodnotu ve své vlastní mysli i v mysli ostatních. Zde je vaše první výzva. Zamyslete se nad tím, kde jste příliš dostupní. Jste tím, kdo vždy iniciuje, vždy říká ano? Od dnešního dne začněte s rekalibrací. Neopouštějte kvůli nim vše. Místo toho investujte tento čas do sebe, svých vášní a svého růstu. Nechte je všimnout si vaší nepřítomnosti a nechte je přemýšlet. Nyní, a když jste udělali první krok k znovu získání své síly prostřednictvím omezeného přístupu, přejdeme k další účinné technice – tichému stažení. Tato technika se ještě hlouběji zabývá psychologií vytváření prostoru a dopadu a posune vaše nově nalezené hranice na další úroveň. Zůstaňte se mnou. Teprve začínáte s tichým stažením. Síla vaší nepřítomnosti. Přemýšleli jste někdy o síle ticha? Představte si píseň, která celý den tiše hraje v pozadí, uklidňující, předvídatelná, téměř nepostřehnutelná. Pak najednou přestane hrát. Ticho je nepříjemné, téměř ohlušující. To je síla tichého stažení. Když ustoupíte, když už nejste přítomni, lidé si začnou všímat prázdnoty. Začnou pociťovat absenci energie, kterou jste vnášeli do jejich životů. Proč tedy váháme použít tento mocný nástroj? Je to strach z toho, že budeme zapomenuti. Strach, že když přestaneme komunikovat, oni prostě půjdou dál. Tyto obavy jsou iluzí. Pravdou je, že když jste neustále k dispozici, neustále přítomni, vaše přítomnost se stává pozadím, možná oceňovaným, ale málo kdy ceněným. Tím, že se stáhnete, i když jen na krátkou dobu, vytvoříte výrazný kontrast. Dovolíte ostatním pocítit vaši ztrátu a tím začnou postrádat vás. Tiché stažení se neznamená, že někoho odříznete nebo navždy zmizíte. Jde o záměrné a účelné ustoupení. Když se odstraníte z něčí orbity, narušíte pohodlný rytmus, na který si zvykli. Donutí je to konfrontovat se s tím, jaké je život bez vás, i když jen dočasně. V tom spočívá krása tohoto přístupu. Nejde o slova. Nemusíte se vysvětlovat, oznamovat svůj odchod ani dramaticky odcházet. Prostě přestaňte iniciovat. Stáhněte svou energii. Nechte je všimnout si ticha. Když ustoupíte, budou se ptát, co se stalo. Proč se neozývají? Udělal jsem něco špatně? Tyto otázky zasévají semínko zvědavosti, semínko, které vyroste v myšlenku za myšlenkou. Najednou ovládáte jejich mysl, ne proto, že jste je pronásledovali, ale proto, že jste to neudělali. Účinnost tichého odstupu však závisí na jedné věci. Na vaší ochotě přijmout nepohodlí ticha. Stoicismus nás učí ovládat své emoce, odolávat nutkání jednat ze strachu nebo z pocitu bezpečí. Dokážete vydržet v tichu a věřit, že vaše nepřítomnost bude mluvit hlasitěji než jakákoliv slova? Dokážete odolat nutkání příliš brzy, zaplnit prázdnotu? Zeptejte se sami sebe. Byli jste to vy, kdo pronásledoval, čekal, doufal? Jak vám to pomohlo? Tiché stažení vám umožňuje získat zpět svou sílu, připomenout sobě i jim, že váš čas a energie nejsou nekonečné. Jsou to privilegia, ne práva. Je zde však důležitá rovnováha.
Tiché stažení se není trestem ani manipulací. Je to o respektu, především o sebeúctě. Ustoupíte, abyste jim nespůsobili špatný pocit, ale abyste upřednostnili svou vlastní hodnotu. Dáváte jim prostor, aby si uvědomili, co jim přinášíte. Představte si to. Člověk, který si zvykl na vaše neustálé zprávy, najednou zjistí, že jeho telefon mlčí. Zpočátku to možná nebude brát vážně, ale jak hodiny přecházejí v dny, začne pociťovat rozdíl. Začne se ptát, vzpomínat, postrádat interakce, které kdysi považoval za samozřejmé. To vyvolá řetězovou reakci, která přitáhne jeho pozornost zpět k vám. Pokud jste připraveni tuto techniku použít, začněte ještě dnes. Zastavte se, než se ozvete. Nechte ticho zaplnit prostor, kde kdysi byla vaše energie. Soustřeďte se na svůj vlastní růst a na své vlastní vášně a nechte je pocítit změnu. Sledujte, jak se jejich zvědavost mění v touhu, jak se jejich myšlenky vrací k vám, aniž byste hnuli prstem. Než přejdeme k další technice, zastavme se na chvíli k zamyšlení. Použili jste někdy ticho jako nástroj ve svých vztazích? Co se stalo, když jste se o své myšlenky podělili v komentářích níže? Ráda bych si poslechla vaše příběhy, pokud s tímto tématem souzníte. Projevte svou podporu lajkem tohoto videa a dejte nám vědět, že si berete zpět svou sílu. Tiché stažení se je jenom začátek. Dále se ponoříme do umění push and pull, tance zapojení a zdrženlivosti, který je donutí neustále na vás myslet. Zůstaňte s námi a pokračujme společně v této cestě znovu objevování. 3. Push and pull. Tanec touhy. Život je dynamický, plný rytmů a toků. A vztahy nejsou výjimkou. Představte si tanec, i ve kterém jeden partner udělá krok vpřed, přitáhne druhého k sobě, aby pak ustoupil a vytvořil prostor. To je podstata push and pull, jemná souhra zapojení a zdrženlivosti, která udržuje ostatní zaujaté, zainteresované a přemýšlející. Proč to v jádru funguje? Lidská přirozenost touží po rovnováze, ale zároveň ji přitahuje nepředvídatelnost. Když jste příliš dostupní, riskujete, že se stanete předvídatelnými, dokonce všedními. Ale když vaše přítomnost přichází a odchází, vytváří to magnetické napětí. Právě toto napětí, tato nejistota, přiměje lidi, aby se vraceli pro více. Push and pull není o manipulaci. Jde o vytvoření přirozené dynamiky, která odráží vaši vlastní hodnotu a hranice. Zamyslete se nad tím. Pokud někomu věnujete neustále plnou pozornost, jaký má důvod to ocenit? Naopak, pokud jste vždy odtažití, a ty může se cítit odpojený nebo frustrovaný. Kouzlo spočívá v rovnováze. Být vřelý a přítomný. V jednu chvíli ustoupíte, abyste je nechali přijít k vám. Představte si tento scénář. Jste v rozhovoru, hluboce zaujatí, smějete se a sdílíte příběhy. Cítí se propojeni, dokonce výjimeční. Pak, jak interakce přirozeně ustává, ustoupíte, ne chladně, ale záměrně. Možná budete déle odpovídat na jejich další zprávu, nebo necháte je iniciovat další setkání. Tím vytvoříte prostor, který jim umožní zamyslet se nad spojením a přemýšlet, kdy ho znovu zažijí. Co se děje v jejich mysli? Tlak, moment spojení, je naplňuje pocitem vřelosti a uznání. Protipól, jemné stažení, vytváří vakuum, které instinktivně chtějí zaplnit. Je to tanec, který je vtahuje, ne silou, ale záhadou. Krása tlačení a tahání spočívá v jeho jemnosti. Nejde o vypočítavé hry, ale o respektování přirozeného toku vztahů. Když jste zapojeni, buďte plně přítomni, projevujte upřímný zájem a vřelost. Když ustupujete, dělejte to s důvěrou a soustřeďte se na svůj vlastní život a zájmy. Tato rovnováha sděluje dvě silné zprávy. Vážím si vás a vážím si také sebe. Stoicismus s důrazem na sebeovládání nám připomíná, abychom v této dynamice zůstali nohama na zemi. Angažujete se, protože chcete,
nebo protože se bojíte, že o ně přijdete? Ustoupíte, abyste respektovali své hranice, nebo abyste vyprovokovali reakci? Tlak a tah jsou nejúčinnější, když vycházejí z autenticity, nikoli z nejistoty. Zvažte, jak se to vztahuje na váš vlastní život. Jste ten, kdo neustále dává, nikdy neudělá krok zpět, aby dal druhému prostor? Nebo jste příliš odtažití, bojíte se projevit vřelost ze strachu, že budete vypadat zranitelně? A tlak a tah vás vybízí k nalezení rovnováhy, k přijetí jak spojení, tak nezávislosti. Jak budete tuto techniku praktikovat, všimnete si změny nejen v tom, jak na vás ostatní reagují, ale i v tom, jak se cítíte sami. Tím, že budete respektovat svůj vlastní rytmus, budete vyzařovat sebevědomí a jistotu. Už nebudete cítit potřebu někoho pronásledovat nebo ovládat. Místo toho budete stělesňovat přirozený tok přitažlivosti a umožníte vztahům organicky vzkvétat. Nakonec není push and pull jen o tom, aby na vás mysleli. Je to o tom, abyste znovu získali rovnováhu. Když v tomto tanci touhy uděláte krok vpřed a vzad, pamatujte, že skutečná síla nespočívá v jejich reakci, ale ve vaší schopnosti vést s úmyslem a grácií. A s tím se přesuneme k další technice, zpožděné reakci, kde prozkoumáme sílu trpělivosti při zanechávání trvalého dojmu. 4 zpožděné reakce, síla trpělivosti. V dnešním světě okamžitého uspokojení, kde nám na obrazovkách blikají oznámení a odpovědi přicházejí během několika sekund, se trpělivost stala vzácnou a cennou vlastností. Jak často odpovídáte okamžitě? Ne proto, že je to naléhavé, ale protože se to od vás očekává. Opožděná reakce je subtilní, ale mocný nástroj, který narušuje tuto normu, vzbuzuje zvědavost a zanechává trvalý dojem. Zamyslete se nad psychologickým účinkem čekání. Když někdo pošle zprávu a nedostane okamžitou odpověď, začne mu mysl bloudit. Dostala se k vám ta zpráva? Jste zaneprázdněni? Jste s někým jiným? Tato pauza, i když malá, vyvolává řetězovou reakci. Vyvolává zvědavost, následovanou očekáváním a někdy dokonce touhou. Zpožděná odpověď neznamená, že někoho ignorujete. Jde o to převzít kontrolu nad tempem a změnit dynamiku. A proč to funguje? Lidé jsou přirozeně přitahováni tím, co nemohou plně pochopit. Když odpovíte okamžitě, vysíláte tím pokaždé jemný signál, že jste vždy k dispozici. I když se to může jevit jako laskavé gesto, v průběhu času to může oslabit pocit hodnoty, který je spojen s vaší pozorností. Ale když odpověď i jen mírně zpozdíte, změníte narativ. Vnesete do toho pocit tajemství, otázku, která zůstane v jejich mysli. Účinnost této taktiky však spočívá v její umírněnosti. Zpoždění vaší odpovědi neznamená čekat několik dní nebo hrát hry. Jde o promyšlené načasování, o pauzu dostatečně dlouhou na to, aby vzbudila zvědavost, ale ne tak dlouhou, aby působila lhostejně. Například místo toho, abyste odpověděli hned, jakmile uvidíte zprávu, nechte jí chvíli ležet. Využijte tento čas k tomu, abyste se soustředili na něco smysluplného ve svém životě, ať už je to práce, koníček, nebo jen chvilka na to, abyste se nadechli. Tato technika slouží také k jinému účelu, získání zpět svého času. Stoicismus nás učí vážit si každého okamžiku a jednat záměrně, nikoli impulzivně. Tím, že si vybíráte, kdy odpovíte, připomínáte si, že svůj čas máte pod kontrolou. Nespěcháte, abyste uspokojili očekávání někoho jiného. Místo toho jim i sobě ukazujete, že vaše pozornost je dar, nikoli povinnost. Představte si, že vám pošlou zprávu. Zvykli si na vaše téměř okamžité odpovědi, ale tentokrát nastalo ticho. Uplyne 5 minut, pak 10. Brzy začnou kontrolovat svůj telefon a přemýšlet, co děláte. Jejich zvědavost roste a když konečně přijde vaše odpověď, má větší váhu. Samotná zpráva může být jednoduchá, ale její váha ji proměnila v něco významného.
Zpožděná odpověď však není jen o nich. Týká se také vás. I procvičováním této techniky si dáváte prostor k přemýšlení, abyste se ujistili, že vaše odpověď odpovídá vašim záměrům. Je to forma sebekázně, způsob, jak odolat impulzivitě a místo toho jednat s rozmyslem. Zeptejte se sami sebe. Jak často jste odpovídali okamžitě, spíše ze zvyku než z touhy? Jaký by to byl pocit? Získat zpět ten okamžik a nechat svou odpověď vycházet z promyšlenosti, nikoli z reflexu. Odložená odpověď je připomínkou toho, že máte pod kontrolou nejen svůj čas, ale i to, jak se rozhodnete komunikovat s ostatními. V průběhu času tato praxe posune rovnováhu. Začnou si více vážit vašich zpráv, ne proto, že jsou vzácné, ale proto, že jsou záměrné. Začnou si vaše odpovědi spojovat s promyšleností, hloubkou a významem a při čekání na vaši další odpověď na vás budou myslet čím dál tím víc. Nyní, i když jste zvládli umění odložených odpovědí, přejdeme k technice, která vyvažuje zranitelnost a sílu, k iluzi potřeby. Je to delikátní čin, který prohlubuje vztahy a zároveň zachovává vaši nezávislost. Zůstaňte se mnou. Další krok je zásadní pro vytvoření trvalého dojmu. 5. Iluze potřeby. Rovnováha mezi zranitelností a silou. Co dělá člověka opravdu nezapomenutelným? Je to jeho šarm, vtip nebo snad síla? Překvapivě je to často jeho schopnost ukázat právě tolik zranitelnosti, aby vytvořil spojení a zároveň si zachoval nádech nezávislosti. To je podstata iluze potřeby, psychologická rovnováha, kdy někomu dáte najevo, že je pro vás výjimečný, aniž byste se jevili jako na něm závislí. Proč je zranitelnost tak mocná? Protože vytváří intimitu, když někomu dovolíte nahlédnout do části vašeho světa, která není dokonalá. Cítí se důvěryhodní, cítí se důležití, ale tady je klíč. Iluze potřeby neznamená sdílet příliš mnoho nebo svěřit své štěstí do jejich rukou. Jde o to, abyste mu poskytli nahlédnutí do své měkčí stránky a zároveň dali jasně najevo, že vaše síla spočívá ve vás. Představte si to. Během rozhovoru jste nenápadně zmínili, že se v práci cítíte trochu přetížení. Ne tak, abyste vzbudili lítost, ale jako fakt, jako pozorování. Může to znít, jako by to byl hektický týden. Musím zvládat spoustu věcí, ale daří se mi to. Toto jednoduché prohlášení vybízí k navázání kontaktu. Mohou cítit nutkání nabídnout podporu nebo povzbuzení. Začnou přemýšlet o tom, jak by se mohli zapojit do vašeho světa, aby vám ulehčili břemeno nebo rozjasnili den. Ale je tu háček. Nikdy jim nedovolíte, aby se cítili jako vaše jediná záchranná síť. Jen po tomto momentu zranitelnosti následuje projev odolnosti. Opírám se o své rutiny, abych to zvládla. Je to náročné, ale cítím se díky tomu silnější. Tímto způsobem dosáhnete dokonalé rovnováhy. Ukážete, že i když jejich přítomnost můžete ocenit, nikdy není nezbytná pro váš pocit stability. Tato dualita je velmi zajímavá. Na jedné straně vidí někoho, kdo je člověk, někdo, kdo zažívá výzvy a emoce. Na druhé straně vidí někoho, kdo je neotřesitelně silný. Tato kombinace je přitažlivá, protože působí reálně a pevně. Začnou si myslet, že bych pro tuto osobu mohl být důležitý, ale ona je tak soběstačná. Jak se k ní přiblížit? Stoicismus zde nabízí cenný vhled. Marcus Aurelius nám připomíná, že máte moc nad svou myslí, ne nad vnějšími událostmi. Uvědomte si to a najdete sílu. Praktikováním Mirage of Need. Přijmete svou vnitřní sílu a zároveň ostatním umožníte vidět, že vaše cesta, i když je nezávislá, stále oceňuje smysluplné vztahy. Zeptejte se sami sebe. Jak často jste ze strachu skrývali své slabosti? Mohli by vás totiž vykreslit jako slabého člověka. Nebo jste se naopak někdy příliš opírali o někoho jiného a ztratili tak ze zřetele svou vlastní sílu.
Mirage of Need vás povzbuzuje k tomu, abyste přehodnotili projevování zranitelnosti jako způsob budování mostů, ale vždy tyto mosty zakotvily v základech své vlastní nezávislosti. Krása tohoto přístupu spočívá v tom, že nejen prohlubuje jejich spojení s vámi, posiluje také váš vztah k sobě samému. Tím, že uznáte své výzvy, aniž byste se spoléhali na ostatní, abyste je vyřešili, potvrzujete svou odolnost. A tím, že ostatním umožníte nahlédnout do své lidskosti, vytváříte pouto, i které působí autenticky a hluboce. Pokud s tím souhlasíte, dejte mi vědět v komentářích, jakým způsobem jste v minulosti projevili svou zranitelnost. Prohloubilo to vaše spojení s někým, nebo vás to naučilo něco o sobě samém? Podělte se o svůj příběh níže. Rád bych se dozvěděl, jak se tato technika projevuje ve vašem životě, a pokud pro vás tyto postřehy mají hodnotu, nezapomeňte dát tomuto videu like. Vaše podpora nám pomáhá rozvíjet tuto komunitu sebeovládání a posilování, jak jdeme vpřed. Další technika, budoucí háčky, vám ukáže, jak si zajistit místo v jejich mysli zasazením semen zítřka. Zůstaňte naladěni a pokračujme v budování vaší nezastavitelné hudba přítomnosti. 6 háčků budoucnosti. Zasazení semen zítřka. Co způsobuje, že někdo zůstává ve vašich myšlenkách dlouho poté, co odešel? Často je to jemný náznak sdílených možností, budoucnosti, ve které se jejich přítomnost zdá být vetkána do vašeho života. To je podstata háčků budoucnosti, psychologického nástroje, který ukotví něčí mysl k myšlence pohledu zasazením malých, zajímavých náznaků o tom, co přijde. Lidé jsou přirozeně zaměřeni na budoucnost. Předvídáme, plánujeme a představujeme si, co bude dál. Když se nenápadně zapletete do něčí představované budoucnosti, spustíte tuto vrozenou tendenci. Nejde o to dělat velké sliby nebo stanovovat konkrétní plány. Místo toho jde o to házet náznaky, malá semínka, která zakoření v jejich mysli a vyrostou v něco, na co nemohou přestat myslet. Představte si, že během rozhovoru zmíníte novou restauraci, která se otevírá ve městě. Řeknete něco jako: slyšel jsem o ní samé dobré věci. I to měli bychom to někdy vyzkoušet. Jednoduché, nenucené a přesto působivé. Proč? Protože to je vybízí, aby si vás představili společně v budoucnosti, aniž by se k něčemu zavázali. Vytvořili jste scénář, ve kterém se vidí s vámi v příjemném okamžiku, který teprve přijde. Tyto návrhy nemusí být spojeny s významnými událostmi. Mohou být tak nenápadné jako zmínka o filmu, na který se těšíte, o místě, které chcete prozkoumat, nebo dokonce o budoucím cíli. Například: chtěl jsem zkusit lezení po skalách. Zdá se, že by ti to šlo. Možná bychom to měli někdy zkusit. Tímto jediným výrokem jste zaseli háček do budoucnosti a nechali je přemýšlet, jaké by to bylo s vámi. Tato technika je tak účinná díky kombinaci lehkosti a záměrnosti. Nevyvíjíte na ně tlak, ani na ně neklade požadavky. Místo toho je zvete do mentálního prostoru, kde začnou spojovat budoucí štěstí s vámi. Nejde jen o konkrétní činnost. Jde o pocit sdílených okamžiků, spojení a toho, že jsou součástí vašeho světa. Ale tato technika má i hlubší rozměr. Budoucí háčky také odrážejí vaši vlastní vizi a sebevědomí. Když mluvíte o budoucnosti způsobem, který zahrnuje někoho jiného, jemně tím vyjadřujete, že se vidíte jako stabilní a cílevědomá osoba. Stoicismus nám připomíná, že i když nemůžeme ovládat budoucnost, můžeme k ní přistupovat s jasností a odhodláním. Tím, že do své vize zítřka zahrnete ostatní, ukážete, že si ceníte smysluplných vztahů, ale zároveň zůstáváte pevně zakotveni ve svém vlastním směru. Je však třeba najít rovnováhu. Síla budoucích háčků spočívá v jejich subtilnosti, nadužívání nebo příliš konkrétních a vynucených či neupřímných návrzích. I místo toho je nechte být přirozeným pokračováním konverzace.
lehkými, otevřenými nápady, které ponechávají prostor pro fantazii. Zvažte toto. Kolikrát jste přemýšleli o potenciální zkušenosti s někým i dlouho potom, co ten okamžik pominul? To je síla budoucích háčků. Nezůstávají v paměti proto, že vyžadují pozornost, ale proto, že ji vyvolávají. Stávají se tichou, neustálou přítomností v mysli a vytvářejí pocit očekávání a vzrušení. Při používání této techniky mějte na paměti, že konečným cílem není ovládat něčí myšlenky, ale inspirovat je. Nabízíte náznak společných možností, nikoli záruk. Tímto způsobem zanecháváte část sebe v jejich myšlenkách, myšlence, naději, okamžiku, který čeká na své naplnění. S pevně zakotvenými budoucími háčky přecházíme k umění smíšených signálů, což je zajímavá technika, která spočívá v tom, že místo toho, abyste se snažili o jasné a jednoznačné sdělení, budete vysílat signály, které jsou více o pocitech a emocích než o konkrétních slovech. Nejsou to záruky, ale tímto způsobem zanecháváte část sebe sama v jejich myšlenkách, myšlenku, naději, okamžik, který čeká na své odhalení. S pevně zakořeněnými háčky budoucnosti se přesuneme k umění smíšených signálů, zajímavé rovnováze jistoty a nepředvídatelnosti, která je udržuje hluboce zaujaté. Zůstaňte se mnou, zatímco prozkoumáme tuto dynamickou souhru emocí a tajemství. 7 smíšených signálů, přitažlivost nejistoty. Jistota přináší pohodlí, ale nejistota vzbuzuje fascinaci. Je v lidské přirozenosti toužit po stabilitě, ale nemůžeme si pomoci a přitahuje nás neznámé otázky, které nás v noci nenechají spát. Tato křehká rovnováha mezi jasností a tajemstvím je podstatou smíšených signálů a techniky, která lidi nutí hádat, vzbuzuje jejich zvědavost a udržuje jejich zájem. Smíšené signály fungují na principu nepředvídatelnosti. Když jste při každé interakci konzistentní a pokaždé nabízíte stejnou úroveň zapojení, vytváří to vzorec, který se časem může stát monotónním. Ale když střídáte momenty vřelosti a momenty zdrženlivé distance, vytváříte emocionální napětí a plynulost. Tato dynamika je nutí přemýšlet o vašich úmyslech, vašich pocitech a hlavně o jejich místě ve vašem světě. Představte si tento scénář. Jeden den jste plně zapojení, pozorně posloucháte, snadno se smějete a dáváte jim pocit, že jsou středem vaší pozornosti. Druhý den jste zdrženlivější, možná trochu těžší k přečtení. Nejde o to být chladní nebo odmítavý, ale o to, aby pocítili změnu. Tato jemná změna ve vaší energii vyvolává otázky. Udělal jsem něco špatně? Ztrácí zájem? Co si myslí? Tyto otázky nevznikají z úzkosti, ale ze zvědavosti. Nepředvídatelnost vytváří jakési emocionální napětí, přitažlivost, která je nutí chtít víc, hledat jasnost, kde je jen dostatek nejednoznačnosti, aby udržela jejich pozornost. Smíšené signály však nejsou manipulací, jsou odrazem vaší multidimenzionální povahy. Jak by mohl poznamenat stoik, lidé jsou komplexní bytosti schopné jak otevřenosti, tak zdrženlivosti. Smíšené signály vám umožňují vyjádřit tuto přirozenou komplexnost, aniž byste ohrozili svou autentičnost. Nevytváříte fasádu, ukazujete různé stránky své osobnosti v závislosti na daném okamžiku a kontextu. Tato technika je nejúčinnější, když vzniká přirozeně, nikoli jako promyšlený čin. Možná se jeden den cítíte obzvláště společenští a expresivní, a druhý den jste spíše introspektivní a tichý. Nechte tyto změny proběhnout, aniž byste je příliš přemýšleli. Klíčem je autenticita. Pokud budou vaše smíšené signály působit nuceně, ztratí svůj účinek. Existuje také hlubší psychologický důvod, proč to funguje. Lidé jsou přitahováni výzvami, když mají pocit, že vám úplně nerozumí nebo nemohou zcela předvídat vaše jednání. Aktivuje to část jejich mozku, která hledá řešení. Tato snaha porozumět způsobuje,
že se jejich myšlenky k vám stále vrací. Přehrávají si rozhovory a hledají odpovědi. Tajemství se však stává neodolatelným. Smíšené signály vyžadují smysl pro rovnováhu a sebeuvědomění. Přílišná nejistota může vést k frustraci nebo zmatení, což může někoho odradit, místo aby ho přitáhlo. Cílem je vyvolat zvědavost, ne emoční nestabilitu. Představte si to jako chůzi po tenkém laně. Chcete, aby se k vám přiblížili, ale nikdy jim nedávejte pocit, že se jim pod nohama propadá půda. Zeptejte se sami sebe. Ukazujete při interakcích vždy jen jednu stránku své osobnosti? Jaké by to bylo nechat vyniknout své přirozené změny nálady a energie? Smíšené signály, pokud vycházejí z autenticity, nejsou tolik o tom, že se tváříte nedostupně, ale spíše o tom, že nejste snadno definovatelní. Jste hluboká osobnost a hloubka je fascinující, protože se snaží rozluštit vaše signály. Nepřemýšlejí jen o tom, co možná cítíte. Přemýšlejí o vás. Analyzují, přemýšlejí a představují si. A právě v tomto prostoru, kde se jejich myšlenky obrací dovnitř a vy zůstáváte v centru jejich mysli, se síla smíšených signálů skutečně projevuje. S tímto porozuměním emocionální dynamiky se obracíme k související, ale odlišné technice. Umění vytvářet rivalitu. Je to subtilní způsob, jak zvýšit svou hodnotu tím, že ostatním dáte najevo, že vaše pozornost je něco, po čem ostatní touží. Pojďme prozkoumat další vrstvu psychologické intriky. 8. Vytvořte rivalitu. Jemnou soutěž, která vzbudí zájem. Co se stane, když si někdo uvědomí, že není jediný, kdo si cení vaší pozornosti? Soutěž, i když nevyslovená, má hluboký vliv na zostření pozornosti. Myšlenka, že i ostatní mohou vidět vaši hodnotu, může někoho přimět přehodnotit své postavení ve vašem životě a donutit ho, aby se snažil a zajistil si, že bude tím, kdo upoutá vaši pozornost. To je síla vytváření jemné rivality, způsob, jak zvýšit svou hodnotu, aniž byste ji museli přehánět. Proč to funguje? Lidé jsou naprogramováni tak, že chtějí to, co chtějí ostatní. Když vidíme, že něco nebo někdo je ceněn ostatními, posiluje to jeho hodnotu v našich očích. Vytvořením nenápadného pocitu konkurence posunete jejich myšlení z pohodlí do bdělosti, čímž je učiníte pozornějšími a angažovanějšími. Ale jak vytvořit rivalitu, aniž byste byli příliš zjevní nebo manipulativní? Vše je v jemnosti. Například během neformální konverzace můžete mimochodem zmínit: kamarád mi nedávno řekl, že opravdu obdivuje, jak zvládám stresové situace. Bylo příjemné to slyšet. Všimněte si, že tato věta přímo nezmiňuje další romantický zájem, ani se nechlubí pozorností ostatních. Jednoduše vštípí myšlenku, že vaše kvality jsou uznávány a oceňovány lidmi ve vašem životě. Dalším přístupem je zmínit aktivity nebo společenské události, kde jste obklopeni lidmi, kteří si cení vaší přítomnosti. Můžete například zmínit: trávím hodně času se skupinou přátel, kteří mě opravdu motivují k novým způsobům růstu. Je to inspirující. Tímto způsobem nenápadně sdělujete, že váš život je plný smysluplných vztahů a že jste někdo, do koho stojí za to investovat čas a energii. Je však důležité, aby to bylo lehké a přirozené. Cílem není vyvolat žárlivost nebo vytvořit zbytečné napětí, ale jemně jim připomenout, že váš čas a pozornost jsou cenné. Pokud to uděláte správně, tato taktika nejen zvýší vaši hodnotu v jejich očích, ale také je inspiruje, aby vás více oceňovali a aktivněji o vás usilovali. Jádrem této techniky je stoický princip sebeúcty. Obklopujete se lidmi, kteří uznávají a zvyšují vaši hodnotu? Dáváte ostatním najevo, že nejste izolovaní, ale že jste osobou, kterou si mnoho lidí váží? Jako vytvořením pocitu rivality nejen zvyšujete svou hodnotu v očích druhých, ale také ji posilujete ve svých vlastních očích.
Tato technika také učí důležitou lekci o vnímání. Když vás někdo vidí jako žádoucího pro ostatní, začne si klást otázky. Co dělám proto, abych si udržel jejich pozornost? Oceňuji je tak, jak bych měl? Tyto otázky spouštějí myšlenkový cyklus, který vás udrží v jejich mysli dlouho po skončení konverzace. Máme pro vás otázku. Kdy jste naposledy přemýšleli o vztazích, které vás skutečně povznášejí? Dovolíte, aby vás ostatní vnímali jako někoho, kdo má bohatý a naplňující život, nebo neúmyslně bagatelizujete svou hodnotu? Pojďme zahájit dialog. Sdílejte své myšlenky v komentářích níže. Jak si udržujete pocit hodnoty ve svých vztazích a co vám v minulosti fungovalo? Pokud s tímto postřehem souhlasíte, dejte nám vědět lajkem tohoto videa. Vaše zpětná vazba pomáhá budovat komunitu sebeúcty a posílení, kde se navzájem učíme. Dále prozkoumáme techniku zesilování pochybností, jemný způsob, jak vytvořit atmosféru zájmu, která udrží jejich myšlenky soustředěné na vás. Zůstaňte se mnou, zatímco se ponoříme hlouběji do této cesty sebeovládání a hudba spojení. 9. Zesilte pochybnosti, jemné umění záhadnosti. Pochybnost je silná emoce. Pokud je použita opatrně, vytváří prostor, kde roste zvědavost, kde jsou zpochybňovány předpoklady a kde myšlenky přetrvávají déle, než by jinak mohly. Zesílit pochybnosti znamená jemně zpochybnit něčí jistotu ohledně jeho role ve vašem životě. Bez konfrontace, bez manipulace, ale s jemností a záměrem. Proč pochybnosti fungují tak účinně? Protože jistota plodí pohodlí a pohodlí může časem vést k samolibosti. Když se někdo cítí zcela jistý ve svém chápání vás, přestane se snažit porozumět více. Ale když se objeví náznak nejistoty, jeho mysl se přirozeně přikloní k jejímu vyřešení. Tento proces udržuje jeho myšlenky soustředěné na vás. K zesílení pochybností nepotřebujete velká gesta ani dramatické změny. Často jsou nejúčinnější ty nejmenší změny v chování. Představte si scénář, ve kterém obvykle velmi rychle reagujete na zprávy od někoho. Jednoho dne jste o něco méně aktivní. Ne nezdvořile, ale znatelně. Nebo to možná zmíníte jen tak mimochodem. Přemýšlím o některých velkých změnách, které chci ve svém životě udělat. Neupřesňujete to a necháváte komentář viset ve vzduchu. Tyto jemné akce zasévají semínka pochybností, které podněcují introspekci. Co si asi myslí? Přemýšlí o mně, o nás. Nejde o to vyvolat nejistotu, a jde o to vyvolat pocit zvědavosti. Pochybnosti, které vyvoláte, nejsou ohrožující, jsou zajímavé. Naznačují, že ve mně je víc, než si myslíte, a vybízejí k prozkoumání těchto skrytých hlubin. Klíčovým prvkem této techniky je zachování vlastní autenticity. Stoicismus nás učí jednat záměrně a čestně. Soustředit se na to, co můžeme ovládat. Naše vlastní činy a myšlenky. Když zesilujete pochybnosti, nehrajete hry. Prosazujete svou komplexnost jako osoba. Připomínáte jim a možná i sobě, že jste mnohostranný, s vrstvami, které nelze snadno rozluštit. Zvažte, jak se prezentujete v každodenní interakci. Odhalujete vše najednou, nebo si necháváte trochu tajemství. Často cítíme nutkání příliš vysvětlovat své pocity, ale je v tom síla a zdrženlivost. Tím, že se držíte zpátky, vytváříte prostor pro ostatní, aby se přiblížili a vyhledali vás a zamysleli se nad tím, co se skrývá pod povrchem. Dalším způsobem, jak zesílit pochybnosti, je zmínit svou nezávislost. Můžete například nenápadně zmínit nějakou činnost nebo plán, do kterého nejsou zapojeni. Nejsou zapojeni do něčeho, co zdůrazňuje vaši soběstačnost. Například jsem přemýšlel o sólovém výletu. Je to něco, co jsem vždycky chtěl udělat. Taková prohlášení potvrzují, že ačkoliv je jejich přítomnost ceněna, není pro vaši existenci zásadní. Tato rovnováha mezi blízkostí a odstupem
Způsobuje, že se jejich myšlenky k vám stále vrací a přemýšlejí, jak se mohou stát součástí vašeho světa. Je však třeba postupovat opatrně. Přílišná nejednoznačnost může vést k frustraci nebo dokonce k odcizení. Cílem není odstrčit je, ale pozvat je, aby se přiblížili, poháněni vlastní zvědavostí a touhou lépe vás pochopit. I pochybnosti, pokud jsou použity efektivně, jsou mostem, nikoli zdí. Když budou přemýšlet o těchto jemných náznacích, začnou si v mysli přehrávat interakce a hledat stopy vašich myšlenek a pocitů. V tomto procesu se jejich pozornost přirozeně soustředí na vás. Stali jste se hádankou. Chtějí vyřešit otázku, na kterou potřebují odpověď. 10. Iluze potřeby. Projevování síly prostřednictvím jemné zranitelnosti. Nechat někoho cítit se potřebným má nepopiratelnou sílu, ale skutečné mistrovství spočívá v rovnováze mezi touto potřebou a neotřesitelnou nezávislostí. Iluze potřeby není o závislosti, ale o tom, že dovolíte nahlédnout do své zranitelnosti, která vybízí k navázání vztahu, aniž by to ohrozilo vaši autonomii. Je to opatrný tanec, který ukazuje, že si ceníte jejich přítomnosti, aniž byste je kdy učinili základem své stability. A proč to funguje? Lidé jsou přitahováni těmi, kteří působí silně, ale zároveň přístupně. Přílišná soběstačnost s sebou nese riziko, že budete působit nepřístupně. Přílišná závislost s sebou nese riziko, že budete působit příliš závisle. Iluze potřeby funguje v prostoru mezi zdůrazněním vaší odolnosti a umožněním druhým cítit se ve vašem světě výjimečně. Představte si to během konverzace. Můžete zmínit výzvu, které čelíte, a formulovat ji tak, aby vyvolala empatii. Například: v poslední době mám v práci hodně starostí a někdy je to na mě moc, ale hledám způsoby, jak to zvládnout. V tomto výroku uznáváte svou lidskost, své chvíle zápasu a zároveň potvrzujete svou schopnost to zvládnout. Jemný podtext. Jejich podpora by byla vítána, ale není nezbytná pro váš úspěch. Klíčem k této technice je způsob, jakým prezentujete své potřeby. Nikdy nejde o to, abyste vzbuzovali lítost nebo hledali uznání. Jde spíše o vytvoření emocionálního bodu kontaktu, kde mají pocit, že mohou přispět k vašemu životu, i když jen malým způsobem. Tato rovnováha podporuje pocit blízkosti a vzájemného respektu. Zvažte psychologický dopad tohoto přístupu. Když vás někdo vnímá jako silného a nezávislého, může vás obdivovat, ale cítit, že ho nepotřebujete. Tím, že dáte najevo jen náznak potřeby, překlenete tuto propast a dáte jim pocit důležitosti, aniž byste snížili svou soběstačnost. Právě tato kombinace zranitelnosti a síly činí iluzi potřeby tak přitažlivou. Ale jak udržet rovnováhu? Odpověď spočívá v stoickém důrazu na sebeuvědomění a emoční kontrolu. Nejprve musíte rozpoznat svou vlastní hodnotu a ujistit se, že jakákoliv potřeba, kterou vyjádříte, vychází z autenticity, nikoli z nejistoty. Zeptejte se sami sebe. Sděluji to, abych navázal kontakt, nebo hledám ujištění. První možnost buduje mosty, zatímco druhá riskuje vytvoření nerovnováhy. Dalším jemným způsobem, jak tuto techniku použít, je vyjádřit uznání za něco, co udělali, i když je to jen maličkost. Například: opravdu jsem ocenil tvou radu z minula. Dal mi to nový pohled na věc. Tímto způsobem uznáte jejich roli ve vašem životě a zároveň zdůrazníte, že jejich přínos je ceněn, nikoli vyžadován. Krása iluze potřeby spočívá v tom, že smysluplným způsobem mění dynamiku. Začnou se vnímat jako nedílnou, i když ne nepostradatelnou, součást vašeho světa. Toto uvědomění je povzbudí, aby do vztahu investovali více, ne proto, že jste je o to požádali, ale proto, že se k tomu cítí inspirováni. Mirage of Need však není jen o tom, co vyjadřujete ostatním. Je to také o tom, a jak vnitřně rámujete své výzvy.
Jak nám připomíná Marcus Aurelius, máte moc nad svou myslí, ne nad vnějšími událostmi. Vaše výzvy vás nedefinují, ale to, jak k nim přistupujete, ano. Tím, že sdílíte své potíže způsobem, který odráží vaši odolnost. Nejenže posilujete své vazby s ostatními, ale také posilujete svou vlastní vnitřní sílu. S iluzí potřeby, která vytváří základ vzájemného respektu a spojení, přecházíme k poslední a možná nejdůležitější technice – omezenému přístupu. Je to vyvrcholení všeho, co jste se naučili. Zajistit, aby vaše přítomnost zůstala stejně ceněná, jako je vzácná. Pojďme prozkoumat, jak tuto dynamiku upevnit a učinit ji skutečně nezapomenutelnou. 11. Omezený přístup. Vzácnost, která si vynucuje respekt. Nedostatek je jednou z nejhlubších sil v lidské psychologii. Instinktivně si ceníme toho, něco vnímáme jako vzácné a exkluzivní, a tento princip se nevztahuje pouze na hmotné statky, ale také na naše vztahy. Omezením přístupu k vašemu času a energii vytvoříte auru hodnoty, díky níž se každá interakce s vámi stane výjimečnou. Nejde o to hrát hry nebo manipulovat. Jde o to rozpoznat a chránit svou hodnotu. Zamyslete se nad tím. Jak často jste se někomu nadměrně věnovali, jen abyste se cítili nedocenění, když jste vždy k dispozici a připraveni okamžitě reagovat? Vysílá to podvědomou zprávu. Můj čas není cenný a já také ne. Na druhou stranu, když omezíte přístup, když je vaše přítomnost selektivní, změníte narrativ. Říkáte, stojím za vaši pozornost, protože můj čas je cenný. Nejde o to ignorovat lidi, nebo jim odepírat náklonnost. Jde o to najít rovnováhu mezi velkorysostí a hranicemi. Zamyslete se, jak často jste pro někoho všeho nechali, okamžitě odpovídali na jeho hovory, přeskupovali svůj rozvrh nebo odkládali své potřeby. Nyní se zeptejte sami sebe, opravdu si ty chvíle vážili, nebo je začali brát jako samozřejmost? Omezení přístupu zajistí, že vaše přítomnost si zachová svůj dopad. Jak to uplatnit? Začněte tím, že budete s časem zacházet záměrněji. Pokud vás někdo pozve na nějakou aktivitu, neříkejte vždy hned ano. Pokud vám někdo pošle zprávu, neodpovídejte vždy hned, jak uvidíte oznámení. Místo toho si chvíli počkejte a zvažte, zda se daná aktivita shoduje s vašimi prioritami a energií v daném okamžiku. Tato pauza vám nejen dá kontrolu, ale také způsobí jemnou změnu v tom, jak ostatní vnímají vaši dostupnost. Představte si scénář. Osoba, která si zvykla, že jste neustále k dispozici, najednou zjistí, že je těžší se s vámi spojit, ne však způsobem, který působí odměřeně nebo chladně, ale způsobem, který odráží život plný cílů a aktivit. Můžete odpovědět později. Plány, které vás zaměstnávají, nebo dokonce navrhnout přeplánování. To vyvolá pocit zvědavosti. Začnou se ptát, co vás tak zaměstnává? Proč cítím potřebu usilovat o jejich pozornost? Omezený přístup také povzbuzuje ostatní, aby přemýšleli o kvalitě svých interakcí s vámi. Když vědí, že čas s vámi není zaručený, budou ho přirozeně chtít co nejlépe využít. Dvakrát si rozmyslí, než zruší plány nebo budou brát vaši pozornost jako samozřejmost, protože vědí, že příště se taková příležitost nemusí tak snadno naskytnout. Skutečná síla omezeného přístupu však nespočívá v jeho vlivu na ostatní, ale v jeho dopadu na vás. Když si vezmete zpět svůj čas, vytvoříte prostor pro to, aby na čem opravdu záleží. Váš růst, vaše vášně, vaše pohoda. Stoicismus nám připomíná, abychom se soustředili na to, co můžeme ovládat, a váš čas je jedním z nejcennějších aktiv, která máte. To, jak se rozhodnete jej strávit, odráží to, jak si ceníte sami sebe. Zkuste to vyzkoušet. Až se vám příště někdo ozve, před odpovědí se na chvíli zastavte. Využijte tento okamžik k zamyšlení. Slouží mi to v tuto chvíli mým prioritám, nebo jednám ze zvyku nebo povinnosti?
Tato jednoduchá změna může transformovat váš přístup k vztahům a váš čas se tak stane skutečně cenným zbožím. Je však důležité najít rovnováhu. Omezený přístup neznamená, že lidi odstrkujete nebo si vytváříte odstup jen tak, pro nic za nic. Znamená to stanovit hranice, které chrání vaši energii a zároveň zlepšují kvalitu vašich interakcí. Když se zapojíte, buďte plně přítomní a záměrní. Právě tento kontrast mezi momenty absence a momenty spojení vytváří trvalý dopad. Jakmile začnete tuto techniku používat, sledujte, jak na ní ostatní reagují. Všimněte si, jak se k vám přibližují, jak si cení momentů, které s vámi tráví a jak na vás myslí, když nejste na blízku. Omezením přístupu vytváříte prostor pro to, aby vás ostatní plně ocenili. Ne jako někoho, kdo je vždy k dispozici, ale jako někoho, jehož přítomnost je vzácná a nezapomenutelná. A tak se kruh uzavírá. Každá z těchto technik, od tichého stažení se po budoucí háčky, od smíšených signálů po omezený přístup, navazuje na ostatní a vytváří ucelený přístup k sebeovládání a spojení. V jádru toho všeho leží jednoduchá pravda. Vaši hodnotu neurčují ostatní, ale to, jak se rozhodnete prezentovat ve světě. I nyní jste odemkli sílu 11 technik navržených tak, aby změnili dynamiku toho, jak vás ostatní vnímají a co si o vás myslí. Ale zde je nejdůležitější poznatek. Skutečná transformace nespočívá v tom, jak o vás ostatní smýšlejí, ale v tom, jak smýšlíte o sobě. Tyto strategie, omezený přístup, tiché stažení se, smíšené signály a další, nejsou nástroji k manipulaci, ale k znovu získání vaší síly. Stanovte hranice a pěstujte sebeúctu. Každá metoda, kterou jste se naučili, odráží hlubší pravdu. Vy jste architektem své přítomnosti. Stoicismus nám připomíná, že kontrola začíná uvnitř. Marcus Aurelius kdysi řekl: máte moc nad svou myslí, ne nad vnějšími událostmi. Uvědomte si to a najdete sílu, když ovládnete své myšlenky a činy. Přirozeně si získáte respekt a pozornost ostatních, aniž byste to museli vynucovat. Nyní se na chvíli zamyslete, která z těchto technik vám nejvíce vyhovuje. Je to způsob, omezený přístup. Umožňuje vám to vážit si svého času? Nebo snad jemné intriky smíšených signálů? Každý z těchto přístupů je krokem k pochopení vaší hodnoty a k tomu, abyste naučili ostatní ji také vážit. Ale pamatujte, s velkým vlivem přichází i odpovědnost. Při uplatňování těchto strategií se ujistěte, že vaše činy jsou v souladu s vaší integritou. Nejde o to hrát hry. Jde o budování upřímných vztahů, které jsou založeny na vzájemném respektu. Když budete jednat autenticky, zjistíte, že lidé, na kterých vám nejvíce záleží, se k vám přirozeně přitahují. A vy k nim také. Vaše cesta zde nekončí. Teprve začíná. Začněte v malém. Vyberte si jednu techniku, kterou dnes vyzkoušíte, a sledujte změny ve svých vztazích a, co je ještě důležitější, ve svém vnímání sebe sama. Podělte se o své myšlenky v komentářích níže. Kterou techniku vyzkoušíte jako první? Jak vidíte tuto proměnu? Nejen to, jak vás vnímají ostatní, ale také to, jak vnímáte sami sebe. Vytvořme komunitu, ve které se navzájem podporujeme. Získáváme zpět svou sílu a ovládáme svou přítomnost. Pokud vás tato cesta inspirovala, nezapomeňte dát tomuto videu like a přihlásit se k odběru dalších postřehů o sebeovládání, propojení a osobním růstu. Sdílejte to s někým, koho znáte a komu by mohlo prospět pochopení jeho hodnoty a získání zpět jeho sebevědomí. Společně můžeme pomoci ostatním uvidět, že jejich hodnota nepochází od ostatních, ale z jejich nitra. Děkuji, že jste se ke mně připojili na této cestě za sebeúctou a vlivem. Ať vám tyto lekce pomohou v budoucnu, založené na vědomí, že vaše hodnota je nezměřitelná. A na váš další růst a nezapomenutelnou přítomnost, kterou jste předurčeni vytvořit. Zůstaňte silní,
Zůstaňte věrní sami sobě a převezměte kontrolu nad svým příběhem.